Vítáme vás v téměř 5000 moderní obci na svazích Těšínské pahorkatiny v Těrlicku. Obec se rozkládá na ploše více než 24,5 km čtverečních a je tvořena třemi částmi. Centrem Horního Těrlicka je prostorné náměstí se službami a institucemi. Do té obří bubliny ruce nahoru! Výborně, výborně! Krásně vidím. Tak to užijem, co? Zapomenout nesmíme ani na Těrlickou přehradu, která je na území obce dominantním prvkem. Tohle je to nové hřiště? Jo, nedávno se otevřelo. Tak to jdem vyzkoušet. Těrlicko žije sportem prakticky po celý rok. V centru najdete příležitosti pro sportovní vyžití i relaxaci. Dětem i rodičům je vedle multifunkčního venkovního sportoviště k dispozici také nové dětské hřiště s moderními herními prvky, workoutové hřiště i nová sportovní hala. Lidníci, kteří tady se zajímají o sport, tak ví, že se takováhle stavba se tady plánovala dlouhé desítky let. V Těrlicku najdete i krásná místa s malebnými vyhlídkami na Beskydy. Javorový, to bude tamhle ta hora. A tam je nejvyšší tam hora. Ježičkou, to je Lysá hora. Lysá hora. A tady je v Těrlicku Babí hora. Tam v tom městě. Jo. K obci neodmyslitelně patří také nejrůznější vodní sporty. Jedním z vyhlášených míst pro tyto aktivity je Ski Wake Park na Dolním Těrlicku. Díky podpoře obce Těrlicko, za které bychom chtěli poděkovat obci, a pevně věříme, že závody, které tady pořádáme, budou plné skvělých světových výkonů a výsledků. Čusivoxu, tady máme Backrow to River Twins z vleku, pokračujeme dovnitř, tady máme Backrow do blindu, jasný, pokračujeme dál. Ještě nás tady stíhá. Stop. Silnou tradici má zde motoristický sport, ale i minikáry. V Těrlicku se každoročně jezdí seriál Fichtl Cupů. Tady v Hradišti pořádáme ten Fichtl Cup už od roku 2013. Závod minikár tady má mezinárodní věhlas. Dobré, super.
Těrlicko má i bohatou historii, která sahá až do 13. století. Můžete zde najít jednu z nejstarších funkčních restaurací ve střední Evropě. V Česku je Jaškovská krčma nejstarší hospodou. Jen kousek od ní stojí sousoší Jana Nepomuckého z konce 18. století a skromné šlechtické sídlo rodu Larišů z počátku století 19. Část obce Kostelec se pyšní nádherným kostelem svatého Vavřince z konce 19. století. K novodobé historii pak patří evangelický kostel postavený v 70. letech minulého století. V této části obce najdete i památné místo letecké tragédie z 11. září 1932. Část obce Hradiště byla k Těrlicku připojena v roce 1975 a dříve byla samostatnou obcí. Malebnost této části Těrlicka je dána mezi jinými i sochařským parkem pod Babí horou na místě bývalého hřbitova. Vítáme vás na prvním ročníku hudebnění otevírání sochařského parku. Park je výsledkem práce sochařů z celého světa a sbírka kamenných děl pochází ze dvou sochařských sympózií, z nichž jedno proběhlo v Těrlicku v létě roku 2019. Jen kousek od parku se nachází základní škola s rodinnou atmosférou a širokým zázemím pro děti. Svůj věhlas v této části obce má i sdružení dobrovolných hasičů. Obec nám pěkně spravila naši zbrojnici, zrenovovala, teď nám pomáhá postavit požární dráhu pro požární sport, altánek a tak nám hodně pomáhá. V centru této části pak stojí krásná kaple. V Těrlicku však najdete mnohem více zajímavých míst, než jsme vám v krátkosti stihli ukázat. Naše obec je nádherným místem k životu.